straně, tak zpoždění máme už. No, to je teda tragédie, už 5 minut. Příští zastávka, plynárna Michal. Ale rychle mi to nejde. Nemyslím, že je to tak úplně moje vina. Tak. Všichni, výborně, tam se někdo tady vedle mě mrcel si s autem, ten se tam bude chtít určitě nadspát. No jo, takže jo. Takhle mohl bys trochu přidat, když už se tam tak na nás pát. No, aspoň těch 50 bys pát. Tak tady právě v těch místech byla spousta těch baráků, které byly zbouraný kvůli tomu, aby tady mohli si moc aut. Tak tady je několikanásobný oblouk pod těma mostama i za nima. A jeden, ten, do kterého pojedeme teď, tak ten docela nalazí. Tady jsme malinko připomali. Tak, a teď můžeme se přidat. Tady je zastávka plynárna Michle. Mimochodem, tady se ty zastávky nejenom mě pletou, protože je plynárna Michle, Chodovská, plynárna Michle a je to takový. Pokud vyloženě člověk není strašnický, tak se to plete. No a tady se mi stalo, je tady hodně málo místa mezi chodníkem a tramvají, že se mi tam normálně procpalo auto. A ještě na mě troubil, proč tady zastavuju, patrně se divil. A nebo tady chtěla vystoupit maminka s kočárkem a tenkrát jezdili nově tramvaje s tlačítkama, takže taky se hrozně zlobila na Chodovský, že jsem jí neodevřel dveře. Výborně. Tady obyčejně nikdo nenastupuje, to mě překvapilo, ani nevystupuje, to mě překvapilo, že teďka jsme naložili celý 3 lidi. A mám takový nepříjemný dojem, že jsem jednomu ujel, ale to jsem teda opravdu nechtěl. No, jinak tady po lidí straně býval takový komplex ošklivý budov nedostavěný, teď vím, že už jsou tady bytový domy, což je příjemná změna. Ahoj. No, vydal, teď jsem odhlásil právě, jak jsem kecal o zastávce, tak jsem to špatně odhlásil, no. Takže ještě jednou se tady strapníme malinko. Já tady nejsem. Chodovská, příští zastávka, teplárna Michla. Páne, všichni jdou do Kauflandu na nákup. Ostatně svýho času chtěl i Kaufland, aby sem jezdili, pokud to tak opravdu bylo, pokud to nebyla jenom fáma, aby sem jezdili dvě linky, ale zřejmě už to nějak přešlo, anebo jim to podnik nějak šikovně vysvětlil, že to není potřeba, tak sem jezdí pořád jenom jedna. Ale je fakt, že teda 11 má o víkendu poloviční interval, to je, myslím, že jediná linka, ano, která má půlený interval o víkendu. A krásně mi tady padly čečky, to ani nevím, komu za to mám poděkovat. No a tady se nachází velice nepříjemný kousek v tom, že tady najíždějí autobusy na koleje. To bych jim samozřejmě neměl vlastně vidět, ať si to tady urychlej u nás bez problému. Ale problém je v tom, že my kvůli nim tady musíme jezdit 30, zatímco oni tady 30 jezdit nemusí. Velice trapný běh, no. Tady o to, já se budu až k odjezdu, budu se courat 30, protože tady občas je autobus, který tady teď zrovna vůbec není. No. A navíc jezdí jenom z protisměru. Nelíbí se mi to, ale se mi to na nervy. Ale jenom trošku, spíš myslím, že to musí jíst na nervy těm, který tady jezdí jedině. Ale zase, ty už si asi stihli zvyknout. Teplárna Michla, příští zastávka. Tak teď už jsem zastávku odhlásil správně teda. Chvála Bohu. Dokonce i někdo vystupuje, zdá se. Tady je to sice krásně vidět přes kamery na monitorech, ale je pravda, že já nedám na zrcátka dopustit. Tak 30, nezapomeneme na ní. Sekce taky. Ahoj. Tamhle už jsem se navolil do signalizace.
a koukám, no, chtěl jsem říct, koukám, zase už mu to uniklo. No, já bych rád přidal, ale nemůžu. No, tak vidím, že čočky neutekly, dobře. Tak a tady člověk jede skoro jako do divočiny. Tady by krásně mohly tramvaje pokračovat až přes Spořilovku Vígan. Ale za komunistů to nešlo, z ideových důvodů patrně, no a dneska to nejde. Zase z jiných důvodů a schovává se to za peníze. Tak tady svýho času bylo krásně vidět, z jakého roku ten podjezd je a kdo ho postavil. Dneska je to zase pro změnu krásně zamalované. Ahoj. Tady 20, 20, patrně počítám taky kvůli autobusu. No a tady 30, takže to malinko můžeme rozjet. Je, když tady ty autobusy nejezdily, to se to tady jezdilo. To byla paráda. No a tady ve Spince je 10, úplně naposledy, abychom se to pořádně vychutnali, abychom spolu ještě chvíli mohli jet. Tak se tady něco hrát až do výstupní 10. A je pravda, že to už tady je hodně hloubo. Myslím, že bylo mi řečeno, že to je tenkrát, že to je z důvodu špatného stavu kolejí. Já si teda myslím, že si spíš někdo místní stěžoval a byl vlivnej, tak se mu podnik chtěl aspoň trošičku zavděčit, tak tady snížili rychlost na 10 a už to zůstal na věk. Spořilo. Tak. Konečná zastávka. Tady je restaurace první pivní tramvaj, kde údajně tramvajáci dostávají slevy a já jsem tady byl jednou docela nepříjemně obsloužený, takže už jsem nechodím. Tak, nehledě na to, že se vnitř kouří, a to se mi taky nevíjí. Tak, podívám se, jestli vystoupili všichni a ještě projedem smyčku, co to bude. Jak jsme na tom s časem? No, 5 minut máme. Tak jak to vypadá, ale... Jo, výborně, já jsem nedával pozor, tak... Tramvaj je čistá, to je dobře. Já jsem se tady věnoval vykládání. No a... Mám 5 minut poždění, představ si to. No, ale nevypadalo to, ne? Vypadalo to, že jdu docela dobře. Že jsem se jakoby nikde nezdržoval. Nezdržoval zbytečně. Je pekařství, tam bych si chtěl zajít. Tam byla svýho času velice pěkná prodavačka. Asi před 3 lety. A já jsem říkal, musím se sem ještě někdy zajet podívat. No, ale od té doby jsem tu 11 neměl. Vlastně ne. Měl, ale to pekařství bylo zavřený, protože oni mají otevřené jenom všední dny a my jsme ji měli v sobotu a v neděli, 11. Tak, v sobotu a v neděli, a oni mají v sobotu jenom do 10. Nebo tak nějak.